Nátlak mostu ale pokračuje, ale Tomáš Divíšek teďkon nepřesně posílal puk svým spoluhráčům, zachytili ho litoměřičtí hráči a tady je Nedvídek v útočné pásmu, který pálí a Dáslav Hýbl a následně ji posouval dál. Charousek. Kotouč se dostal k Divíškovi. Kubinčák šikovně tečoval do útočného pásma, ale Smolka měl přeci ke Kotouči daleko a tohle je nádherná kombinace, která končí brankou. Golmana Pavelky, ale by to měřiští ho našli, tohle nahození dostal do obličeje Pavel Smolka, který ale v pořádku a může pokračovat ve hře. Divíšek, Kubinčák, nahazuje Kotouč na bránu.